Takže vás zdravím, milí diváci, u dalšího krátkého skicu, konkrétně vlog číslo 44. Jak byste mohli vidět, tak vyšel další díl Harryho Pottera, konkrétně z kvízu, i když to nebylo tak nějak předtím, ale alespoň opět nějaké otázečky. No a tak jsem se samozřejmě rozhodl, že natočím další. Už u toho videa je konkrétně 5 lajků, takže si myslím, že by bylo hezké natočit další konkrétně otázky z Harry Pottera. I když vím, že jsou ty technické problémy, tak stále budu natáčet. A tím pádem podle vší doby trošičku natáčím i tento vlog. Takže tím pádem určitě bych chtěl poděkovat za to, že mi stále držíte palce a doufám, že už konečně budu mít ten mobil, protože opravdu už je to bez toho telefonu strašně, nemůžu natáčet tak jako předtím. Takže až budu mít telefon, tak vás budu samozřejmě informovat. Takže děkuji vám za pozornost a těším se opět zase příště u dalšího 45. vlogu. Ode mě to vše, přeji krásný den a ahoj.